red zone, ty, před náma, ne. Já to jebu. To nebej. Ty píče. Tak tohle je konečná, jako. To se, ty vole, zastávka, jeho nezbourá ani zastávku, ty vole. Za autobusovou zastávku neprobourá. Užeran, ty ne. Já to odinstaluju a bude klidu, ale ukončím kariéru. Jeď! Jedem. Jeď. Jedem, honem, nezbýváme ten život. Já chci to na korbě, hele. Jeď na plný koule, protože já chci to za chvilku. Ty vole, to už vypadne. Ty vole, tak tohle jsme zabili úplně, přesně tak. Banda, přesně tak, my jsme banda fanouši, to jsme zabili, vole. Ale umřel jsem aspoň důstojně, ty vole. Vypadl jsem z korby, vole. Jsme čtyři želví ninjové. Jo, ale já... Já nemám...